Takhle já nechci, nabádat. Já nechci nagu. Naga smrdí. To uzinko si taky. Kova, radši mi dej chroma, bedný. Ne, ne, nic. Fuj. How to get wrecked. Fuj. Kubo, pak se koukni jak bugu bedny. A vždycky ti spadne jedna ta samá věc, možná. Nechci! Já nechci skara, dejte mi něco lepšího. Jo, je to fakt vybugovaný. Ne! Skar smrdí. Kubo. Ono to podvádí. Já nechci. O, staterkový jakáčko jsem chtěl, kurňa. Ta hra podvádí. Ten Gaben je podplacený. Trust. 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 Fucking AK. Baby, it's triple. Prisiš tady Artixi. Ano. Co to víc beden, kurně? Nekoupi víc beden. Jamagor. Tak 30 chlup, ať nemusíš to. Ale chromy padly. Na ceně. O, půlku. Koupi ještě tady ty druhý. To se já musím přijat do valutu zase. Jamagor valut. Omega a vejde, nebo prodám to AKčko hned z místa. Nejde prodat. Nebo jde prodat? I když je no tradable. Not tradable. Dělej, workuj ty ve. Paper too strong. Ty ve, ale ještě nepiš mi. Jupi, mám na spoustu beden. Kubo, spoustu beden. No. Mám na spoustu beden. Navalte bedny, tyjo. Gaben, dneska bude nůž, ty hajzle. A jestli ne, tak si koupím 1000 miliard chroma kejsek normální. Bla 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 bla. Ty vole, to tam bylo tak málo beden, děláte si srandu. Angela, dělej, běž prodávat bedny. Třu bedny. Mám jich jenom 9. Ale víš, jich mám 10. Máš štěstí, Angela. Jen štěstí, že se prodal. Hele, teplouš přišel. Vezi nadávaj do teplouše. Ne, ne. Hola, seniors. Co to za G? Co to je za G? Co to je za G? Počkej, kde jsi, kde mám to AKčko? Kde mám šipky, sakra? Fakt se dá prodat hnedka to AKčko? Dobře, už vím, co to je za G. Jo, dá? Osm... 10 000 euro to chci prodat. Aha, to musím napsat sem, tak nic. Kolik jsi brokovnice? Pff, tak to si, jednu, nechám. To bude tak 2 eura podle mě. Ne, 80 centů. Pistolky? 2 eura. Easy lose. Co ten statrekovej shit, co mi dropnu? Jalej. Ten tam nebude určitě, ty. To už je radši lepší prodat ten normální, ty skin. A což je otevře jedné bedna a padne mi už. To bys byl fucking lucky. Co to je? Dláte. To je no, klíče.
klíčů. Víc klíčů, víc Adidas. Tohle nejsou moc druhý věci, ne? Jako ne, že... jenom Emina asi za... 400 euro. Asi za 500 tisíc. Ale nevíde to nějak na hodně peněz, ty vole? Ale... Ne, to ale zdá. Jaký kalach nějaký levnej, ty vole. To se ti zdá, Honze. A nevím teda. Co se ti zdá? Bedny 50 a klíče 20. Vůbec, klíčů máme dost. Klíče stojí vždycky 20, když jí kupuješ 10. Já chci knýf! Jestli padne knýf, tak odejdu na týden, ty vole, někam do Dubaje, ty. Kuba, si dostaneš pistolku, jsem slyšel. Nice. Jej! Já chci to M4, co ti padne teďka? A mám Desert Eagle! Yes! Proč jsou ty klíče tak drahý, ty vole? Klíče? Chtěl si říct bedny. Proč je Volvo, vole? A ty bedny neštvo, vole, to dřív stál, vole, 1,75, teď stojí 2,30, vole. Jo, vůbec ta bedna nestojí asi 6 euro, ty vole, vůbec. Prostě, vole, brokovní. Tyhle, tak padejte aspoň faktury new ty věci, ne? Ať se to dá dobře tradit. Skrimovat. Je to lepší než modrou. Ne. Třeba... Mech 7 Heat! Ale ty máš těsně na ty pistole, jo. Omogo, ta je krutá, tu si nechám, tu chci. Gimme. Wow, to vypadá dobře. To vypadá kurňa dobře. Ale není faktury new. Je Battle Scared. Za stojí 500 tisíc euro. Že ne. Utratil jsem 10 euro a mám z toho 10 centů. Ize, tak to seš na to. Seš na tom stejně. Buď jsem viděl knýf, nebo jsem neviděl knýf. Ale viděl jsem AKčko do inventáře. Tak já jdu utratit další 10 euro. Taky není fakturní. Proč ty AKčka nejsou fakturní? Kuba. Já chci fakturní AKčko. Já se nechci dávat 50 euro nebo víc, protože bych to hned projel, vole. Vůbec. Desert Eagle. OP. Já věřím, že poletím. Omega ta 5-7. Já chci 5-7. Banan. Banana. Kdyby, proč padeš satrkový skiny na hovno? Jenom zatím ten. Otvírám všechny bedny. Jenom zatím ten. O, viděl jsem tam něco červenýho. U MP47. Jakoby to nebude faktorní, tak to nechci. Všechno to prodám. Vyměním to za 105 tisíc beden. O! O! Faktorní, ať je to faktorní! Omega! Omega! Fio tested, sakra. A určitě stojí 500 tisíc euro. Padlo ti UMPčko. Stojí to 12 euro celý. Takže jo. No to jsem dobrý. Stojí to 500 tisíc euro. Ale vypadá to dobře. Ukáž, jak to vypadá ve hře. Ne, chci to vidět přímo ve hře. On má AWPčko. Zmede. Co je standard, dělej. Ale prodávej to rychle. Narvu teďka. Proč se to nedá tradovat, ale dá se to prodávat? To říct. Aby ten, vždycky máš u toho nějakého dropu týden delay, mám pocit, že... Jakoby, že když ti to padne z tý bedny, tak týden nemůžeš s tím tradovat prostě. Ale proč? To nedává smysl. No, nějaký skémy nebo nějaká strečka, prostě gabe and shit, vole. Nevypadá špatně. Ale má tam nějakou hnusnou lepku. I tady se dají otvírat ty poslední, ta je na poslední bedna, z tady padne knýf! We trust the fucking knýf. No! Nej to knýf. To super knýf. Kolik se ty deagly, jdu prodávat deagly. Tyhle ty deagly jsou dražší jak druhý pistolky.
Jsou úplně ultra drahý. Taky. Kolik stojí ty normální chromy? Na nich mám dost klíčů. 20 centů myslím. Nebo něco kolem 20 centů by to mělo stát. Teď už to nebere, ne, to jsem ne... Dobrý, chroma dvojky. Piu. Já jsem před chvíli jednu prodával. Tak ty možná koupím. Když to prostě kupa. Ty vole, Angela, ty zdropnul tu bednu. A teďka, není to chroma 2, ale prostě u chroma. Okej, no. Ty vole, ty bedny jsou tak levný teďka, děláš si ze mě prdel. No, všechno je teďka úplně levný. 5 euro za 30 beden! Cokoliv chceš, tak si to koupíš teď. Tady budu mít vyspamovaný inventář bednama. Už to tady lítá, ty. Čau Lerdo, čau Honzo. Čau Michale, jak se máš? Hrajem How to Waste Money Simulator 3000. Kolik jsi nejistil? Nic, zatím. Už asi 200 tisíc. Proč méně než ty? Ale ty vole... To mi postojí 15 euro rychle prodat, šup. Insta sell. Easy. To někomu z vás dal taky. Jste trky, to smrdí, ten Deagle se nechám, ale ne, ten prodám. Co to někdo Deagle? Zdarma. Kecam. Prostě. Ale Factory New, tak ten se nechám. Tenhle vám daruju. Ale filter se tákáčko, prodat. Zahrajeme se ani jedna ve jedna. Cože, říkáš, že prohráš? Tak se budu hrát za tebe, jo. To pojď tě, Leši. Založ server. Teď ne, nemůžu. Zahrajeme se, o to. A můžem, a tak za chvilku. Počkej, ty prodám pistolky za 2 eura. Dal bych jedna ve jedna, knife only, ať je to fair i pro mě. Stejně by tě Aleš vyrechtil. A takhle vyrektím tebe. Já vyrektím ale tebe, get wrecked brokovnicí, easy win. No jedna ve jedna, víš co, před celou mapu brokovnicí. Nova! Definitely not cheat. Tak co, prodali si ty zbraně nebo ne? Koba, ty zbraně se neprodávají. Je celkolik jsem dropnul chrom. Jak to AKáško na sobě může mít nálepku? Tak wow, má... Kubo. Wow. Už se za dnešek dropnu dvě 250ky. Ale bžiliardu berem. Chromu dvojku. Ne, bžiliardu berem jdem otvírat. Jestli nepadne nůž, tak jdeme domů. Doufám, že vyhráli ty navy. Se hraje. Všichni jsou Židi, jenom já jsem letadlo. Že jo, Kubo? Já to věděl. Dáme si ten jedna ve jedna od Deagle. Tak jo, tak pojď. Což je, že mi daruješ Deagle a vyhraju i jedna ve jedna? Ne, my si dáme jedna ve jedna od tvý Deagle. Ale pro tam sto trikové jméno Worm. Tak to je pěkně parchanský jako. Škorpion, easy win. Zahrajem si jedna ve jedna o Glock Catacombs, co ty na to? A nebo o System Locky, těch jsem měl asi 90. Ten Deagle zní líp, ty vole. Tak jo, dám ti svoji nagu, tu mám asi 4x. Tak jo. Berem. Jo, přímo to berem. Turnaj o brokovnice. Můžeš dát i tomu, i pro hraní můžeš to taky nagu, když jí máš 4x, tak se na účeky. O, další Emira. Ještě se radu. Jo, to trková brokovnice. Tak napiš IP pak Aleši. Okay. Nepotřebuješ IP. Teď se otvíráš staterkový brokovnice. V real life, jo. Nepotřebuji. No tak pojď. Kubo. Jdem se postřílet. No. Prostě 16-16, ne? Jak může to být 16-16? No prodloužení. Bylo to asi 15-15. Řekl bych. A kdo hraje? Navi versus
Envy u vás. Ale Navi jsou trapný, ten neumí hrát. No, Navi vyhrál. Navi teď vyhrál na něco, nějakou sračku. Jo, vyhráli ten SL... Finals. No, říkám nějakou sračku. Říkám na IP? Jej, staterkový zbraně jsou dobrý. IP, ale já musím nejdřív, chápeš, ty penisy... Jsi scared? Battle scared? Navi to prohrajou. Nějaký server. Neprohrajou. Laco potaha. To vidím, ne? Ale nevidíš nic. Laco Guardian. Tady jsem Navi, což znamená, že prohrajou. Chci koupit nějakou statrek zbraň. Takový... Kolik už jsi za to dal peněz? Žádný. 200 euro. 105 000 euro. Za tyhle bedny jsem dal asi 3 euro, prosím tebe. No, ale předtím byly... Ty klíče jsou kradený od Kuby z akonty. Máte jednu novou položku v inventáři? Tyjo, dostal jsem kartičky za to, že jsem si koupil skin, no to mě fasuje. Tak to já těch kartiček dostanu tak 40 teďka. Jo, statrkovej Glock, ten jsem si vždycky přál. Ta naga stojí 40 centů jenom. Something. Kubo. Something is better than no. You. Jaj, musím na nějaký server. Já ti to založím server. A stejně prohraješ, protože statrkový škorpion. Protože je to deadly poison. Předám CSGO server rental, tyjo. Opravdu? No. To jsou nějaký strašně špatný servery určitě. Kubo, oni nechci padat statrkový brokovnice, to je naprd. Nechci statrkový brokovnice. Myslíš statrkový systém locky? ty jsou stejně laciný jako nože. Ježíše, mě zase někdo pozývá do hry. Nejdu hrát. A to je moc špatné. Dáme 1v1 turnaj od bloky, co vy na to? Jestli budou Star Trekový, tak jo. No jasně, no jasně. Jo, tak jo. Ty asi... Dáme těch... Kdybych bral jeden statrkovej. Jo no, dáme těch turnajů pět pro sobě. Mě by se udělal 5 bloků. Cože, by si udělal tady dát kontakt s 5 bloků. Proč se? Jak to jaký server? A co takhle statrkovej deadly poison zase? Ty jsou nejlepší. Já nemůžu ukrát server z playzone, prostě tam hrajou. To je MP9 nebo něco takovýho. Jo, Mac 10! Mám Mac 10, to jsem si vždycky přál. Navi vyhrál jedno kolo a vyhráli. Kolik to měláš sezóny? Dragon King! Všichni se solekli. Ne, není Factory, dude, to je trapný. A kolik stojí? Nevím, asi 10 eur. Co je shit value, jo. Kníf! We need the fucking kníf! Pojďte mi jakýkoliv Marble Fade cokoliv. Klidně i pistolku Marble Fadeovou. Kdo rád pistolku Marble Fade? Já! Yeah. Yeah. Jedno kolo a oni to prohrávou, ne? Vole. Koho myslíš? Navi? No Navi, jo. Teďka je to 18-17 pro Navi. Co bude hrát další prodloužení? No bude, no. Co bude hrát do 50. Do 50, jak si bude hrát do 50? Normálně. Jsem hrál do 36. Normálně. Já jsem jednou hrál do 36, jo.